Velikonoční speciál. Naučíme vás malovat vajíčka a když už jsme u těch vajec, tak nebude chybět taky recept. Vejce plněná na 3 způsoby. Tak se dívejte. Ve skanzonu na Vysokém Chlumci, který patří pod Hornické muzeum, najdete stavby z 18. až 20. století a každé jaro je zde program pro děti i dospělé na téma Velikonoce. To zdobení děláme dvěma technikama. Buď to může být takhle batika, na vajíčko naneseme čelým voskem vzor a namočíme do barvy, vyndáme, osušíme, pak mám kahánek, to vajíčko s tím voskem nahřeju, vosk se rozpustí a pak ho lehce obrouskem sundám. Další způsob je takový reliéfní zdobení. A to vlastně ty vosky jsou už obarvené, vajíčko se nemusí dávat už do barvy a máte to nazdobený tím barevným voskem a už ho z toho nesundáváte. Tak a ty vzory teda buď tečka, anebo pak tu tečku vlastně taky položíte stejně a protáhnete. No. Důležité ještě je to, že musíte na každý ten lísteček nebo tečku namočit prostě namočit. No strávím na tom dost času, já nevím, za večer třeba jich udělám 10. Takže když vědí, že teda je zdobíme takhle, tak přijdou všichni. Uvařený vajíčka, klasicky na tvrdo, ale použít se samozřejmě dají i ty vykolodovaný. Jedna náplň bude s červenou řepou, druhá s hráškem a třetí bude sýrová. První náplň bude se sýrem. Vajíčka přepůlím a vyndám žloutky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Žloutky rozmačkám, přidám hořtici, dižonskou i plnotučnou, od každý jednu lžičku. Doplním taky lžíci smetany a nastrouhaný sýr, čedar nebo goudu. Sůl, čerstvý pepř a pár kapek citronové šťávy. A na závěr taky zhruba 20 gramů změklého másla. Potřebujete směs, která bude tak akorát tustá, aby držela v bílkách, ale zároveň, aby nebyla až moc řídká. Vajíčková náplň hotová, dál uděláme hráškovou. 50 gramů hráčku a dalších 6 žloutků. Teďka přidám stroužek česneku, trošku to ochutím a rozvoním a potom taky doplním. A doplním to citronovou šťávou, solí, pepřem a zhruba lžící majonézy. A už to prostě jenom rozmixuju. Máme zelenou náplň, máme žlutou náplň a pro další barvu, aby to byly pěkný Velikonoce, tak udělám taky červenou, z červený řepy. Jeden čerstvý sýr, náš oblíbený boník, zhruba 2 lžíce uvařený nastrouhaný řepy a taky ty správný grády, čerstvě nastrouhaný křen, sůl, pepř a nasekaný koper. Promíchat a buď to můžete ještě trošku rozmixovat tyčovým mixérem, anebo to necháte hezky rustikální. Já volím druhou variantu. 3 náplně, 18 vajíček, jdeme nandavat. Takovou tradiční techniku zdobení vajíček jsme viděli už ve skanzenu, ale já jsem u svýho receptu zvolil čistou variantu, protože to hlavní, ta chuť je v těch pomazánkách. No řekněte sami, tohle musí prostě koledníky dostat na kolena.